Takže zdravím všechny, já jsem Oge, vítám vás u dalšího a tentokrát tady máme čtvrtý sneak peek na další aktualizaci v Clash Royale. Tak a dnešní sneak se teda bude týkat tří nových karet v Clash Royale. Ono jich teda má přibít šest, jak se, jak si můžete sami vidět, protože tady týpek má 54 z 54 karet, takže jich přibude šest, ale v tomhle sneak peeku si ukážeme jenom tři z nich. No a první z nich jsou tady teda Fire Spirits, což jsou, řekněme, takové bomby, které prostě, jsou, je to teda common karta, stojí dva elixíry, což je úplně super, že jsou takhle levný a mají teda málo života, ale za to velkou damage a můžete je sundat šípama, můžete je sundat i cepem, takovým tím za dva spely, ale každopádně jsou opravdu hrozně silný a nejlepší na nich je, že střílejí i do vzduchu. Tady můžete vidět, že jdou po archerkách, týpek je teda sundal těma šípama, ale oni by se mohli se střílit i ten balon, samozřejmě ne celý, jenom by ubrali něco málo. Takže tohle co jsou Fire Spirits a jako další tady máme Rare kartu, a to je Furnace. Uh, Furnace. Já vím, že tady mám angličtinu teďka jako kráva, jo? <laughs> Ale řekněme v překladu, je to teda něco jako pec prostě. A to je právě že spawner na ty Fire Spirity. Takže to, je to úplně hustý, protože tady máme další spawnovací budovu. Jakoby nestačili skeletoni, uh, potom ty goblini, potom barbaři. Ne, prostě, musí být další spawnovací baráček. Takže paráda, teďka to budou ty uh, lidi s těma spawnerkama úplně zabíjet. To jako se celkem bojím. Každopádně, silná věcička. No a potom tady máme poslední epic kartu Guards. Jakože guardi, ochránci prostě. Ty jsou teda tři, stojí tři elíky. A jsou úplně úžasní, protože mají stejnou schopnost jako Dark Prince. Což znamená, že mají ten štít. Sice jsou slaboučky jak něco, ale přesto můžou zastavit třeba takový peku. Protože jsem viděl video, kde vlastně šli, šli takhle proti Pekovi, uh, uh, vlastně ten Peka už ten Peka to prostě nedal, protože zabíjí pomalu, má pomalý rány, prostě z, z, z bouchl do jednoho, sebral mu štít, pak do něj bouchl po druhý, až pak mu sebral štít, mezi tím do něj ostatní mlátili, včetně věže. Takže takhle můžete parádně za tři eliky sundat Peku, pokud samozřejmě za to něco nedá. No prostě funguje to jako u Dark Prince, mají ten štít, takže i když na ně pošlete roketku, fireballku, tak jim teprve odpadne ten štít a potom ještě mají svůj život, který můžou bojovat. Takže další silná karta a tady můžete vidět ještě nějaký jakože menší etek s těma novýma kartama a takhle. Každopádně tohle se bylo z tohle kratěvčkého sneepíku všechno, já doufám, že jste se dozvěděli něco nového, nebo že se vám tady ten sneepík líbil. Pokud ano, tak ho nezapomeňte ohodnotit lajkem. Já se na vás zase těším zase u další videa, mějte se krásně a čus.